Ahoj, vítám vás u druhé epizody sedmé série Čaroděje a Lastena. Mělo to bylo docela dramatické, pojďme si to trošičku zrekapitulovat, pojďme si říct, co tam vlastně se všechno stalo. A nejdřív Ari tlačil na to, že je potřeba, aby byl nový boží architekt u Icemigona a Glist, to je něco, co každé božstvo mít musí. Potom společně se Sibernem vyřídili pány času, kteří přišli na cestí, protože chtěli Alvibrium. Zároveň potom tady máme scénu, kdy Uh, Intuit Adrian má problém, protože je navázaný na plány času, takže během pár dní má přijít své schopnosti číst čas, což je pro něho dost likvidační v rámci jeho schopnosti a rovinností. Zároveň tady máme neustále kontinuálně pořád ještě, ještě prosím znovu opět problémy mezi Arim a Lisbet a kdy Ariho přístup a chování je samozřejmě naprosto nesnesitelné a strašidelné uh, v takovém dlouhodobém pojetí a Lisbeth už toho má prostě dost a chce odejít nebo chtěla odejít. A celá naše kde, předchozí epizoda končila tím, že je Intuit volá a Aris Elizabeth za ním jdou. A... Jedeme na to rovnou? Pojďme, dneska to, bude, dneska to bude akční, dneska to bude velká síla. Naše dnešní epizoda se jmenuje Rozdělení. Zdá se, že stále ještě mé dovednosti fungují řekl s jistou úlevou v hlase Adrian, když portálem prošli Ari a Lisbeth do bytu, který obývali s Alex a Frederikem. Zavolal si, řekl Ari bez pozdravu. Dalo to práci, řekl Intuit. Proč jsme tady? zeptala se Lisbeth. S Arem jsme měli živou diskuzi na téma zachování nebo znovu získání mých dovedností, odpověděl Intuit s pohledem na Alex. Nabídl se, že zná řešení. Takže, jestli víš co s tím, tak nám určitě pomůžeš, že? Zeptala se Alex za Adriana, který ze sebe žádost soukal jako schlupaté deky. Já nepomáhám, řekl Ari vážně. Já věci zařizuju. Slovička ření si klidně nech, mávla rukou Alex. Ari z toho byl nespokojený a už se nadechoval, aby něco řekl, když jich zastavila Lisbeth položením ruky na rameno. Jistě, že se s tím dá něco dělat, řekla, aby ukončila nadcházející naprosto zbytečnou diskuzi. Jak moc se znáš s Erwolfem? Zeptal se Ari Intuita. No. Téměř vůbec, dostal odpověď. Setkali jsme se jenom u božích mlínů a potom párkrát, když jsme se viděli všichni. Má sestru, řekl Ari. Jednu z nejmocnějších bytostí ve vesmíru. Jmenuje se Iris. Mezi její dovednosti patří například generování téměř neomezeného zdroje energie. Nás však zajímá její druhý talent, tedy probouzení potenciálu a talentu druhých. Rozumím a vzpomínám si, letmo jsme se setkali při řešení božích mlínů, řekl Adrian. Věříš, že dokáže v mé DNA najít schopnosti pracovat s časem a mé dovednosti udržet? Chytré. Ne, řekl rychle Ari a skoro se zasmál. Ona objeví ještě o mnoho víc. Tak nás za ní přeneseš? Zeptala se Alex, připravená na situaci, aby ji hned řešila. Rád bych, řekl Ari nespokojeně, ale nejde se za ní prostě přenést jen tak. Ona už totiž nemá fyzickou podobu. Tak by nám mohl pomoct Trajan, zeptala se Lisbeth. Ten by nás tam uměl spojit. Iris je více než bohové, je víc než velmožové a víc než archanděle. Je něco jako stvořitel ve stvořiteli. Může si dělat, co chce a jak chce. Není nikdo, kdo by ji mohl kontrolovat. Nespadá pod žádný systém ani hierarchii. Není to nebezpečné mít někoho takhle mimo systém? Napadlo Alex. Je velmi dobře vybavená vnímáním a chápáním rovnováhy, dodal Ari. Od ní bychom se všichni mohli učit. Takže, co uděláme? zeptala se Elizabeth. Ari nás přenese za sedmnáct vteřin portálem a... do světa mrazu a ledu, řekl Intuit vážně. Měli bychom si vzít kabát, bude nám velká zima. Proč jsi mi neřekl, že tam, kam jdeme, bude zima? ptala se Elizabeth. Protože tam budeme ani ne minutu dodal Ari, když vyvolal portál vedoucí do sluncem zalitých nekonečných sněžných planin a skal. Jenco prošli portálem, ohledl se Ari za sebe. Kdyby měl hodinky, podíval by se na ně, aby se ujistil, že počítal správně. Tohle je archa, řekl trojici budoucích spolucestujících. Vezme nás té příšerné zimy na dlouhou cestu za nalezením času, který v tobě spí, intuite. Už na vás čekáme, Ozval se mužný silný hlas. Vítejte na palubě lodě Archa, jsem kapitán Torad. Erwolfův přítel a na žádost tady toho podíví na žlutýma očima jsme přiletěli až sem, na Neyron. Pojďte už dovnitř, je tady fakt strašná zima. Ari vykročil k lodi jako první. Kde Erwolf? Říkal si, že nás potřebuje. Ptala se mladá žena ve vstupu do lodi. Potřebuje, řekl Ari vážně. Proto musíme vyrazit co nejdřív. Co se s ním stalo? Pokračoval ve svém tlaku. To musíme zjistit, odpověděl Ari, následovaný Lisbeth, Alex a Intuitem. Když se sešli na můstku, Alex zavrávorala. Pohled na moderní technologie budoucnosti a výhled z lodi ven ji udělal zle. Jestli chcete skutečně za 71 minut odletět do vesmíru, řekl Intuit při pohledu na hodinky, měli byste jí dát něco, co jí pomůže cestování překonat. Nesnáší to. Nikdy ani neletěla letadlem. Jistě, ozval se starší hubený muž v bílém plášti. Dáme jí trochu hydropaminu, Hned bude zase v pořádku. Díky, doktore, hlesla Alex, která se začala celá třepat hrůzou. Lisbeth se ani nehnula. Sama byla překvapená, že s ní situace nic nedělá. Pře pře přesně, ale nevěděla, jak se ale přesně ale věděla, jak se Alex cítí a jak hrozně jí musí být. Ty jsi v pořádku, protože je Lyra. Zazněla jí v hlavě slova Ariho. Pro lidi ze země je tohle tak těžké, že by to nezvládlo skoro nikdo. Ty už nejsi úplně člověk, takže s tebou let vesmírem nic dělat nebude. Už je to lepší, hlesla Alex, děkuju. Pojďte se mnou. Pojďte za mnou, květinko. Zabručil obrovský statný chlap. Vezmu tě na, na pelech, ať si, dej, ať, si dáchneš, ať, ať si dáchneš, pak už to bude dobrý. Za slovo květinko schytal ránu do ramene od mladé ženy i od oslavené Alex. Já se picnu, zasmál se chlap. Ještě dostanu ránu od té třetí a prohlásím svůj život za nebe. Fakt. Od té dostat nechceš, zasmál se Ari ale ještě ji neodváděj. Měli bychom si něco říct, než poletíte. Než poletíme. Všichni na můstku si na něj otočili. Lisbeth si všimla, že se zhluboko nadechl. Na chvíli zavřel oči a až potom se pustil do řeči. Jsem Ari původně rovnovážný čaroděj ze země. Se mnou je Lisbeth, dříve policistka, teď mocná a silná bytost. Já umím portály. Dokážu se přenést kamkoliv ve vesmíru. Lisbeth má velkou sílu a odolnost. Ang je proti ní štěně. S námi jsou to Intuit a Alex. Intuit zná dokonale načasování, takže když vám řekne, že máte něco udělat teď, poslechněte ho. Alex je jeho partnerka, díky které je naživu a taktéž dříve policistka. Posádku Archy by nám lépe představil asi Airwolf, ale když to není, bude to nejspíše Torat, kapitán lodi. <kým> Jsem Torad. Původně ze země jako voják, potom kapitán lodi Prime 12, která zajišťovala bezpečí před Ramanaky a dalšími rasami z vesmíru. Stejně jako Ang a Doktor si pamatujeme na východy slunce, vůni teplých koblich a chuť jahod. Moje dcera Tora se narodila už ve vesmíru. Jared je z planety Andreda. Ang s Torou jsou skvělá dvojka bojovníků. Někdy se přidám i já. Doktor nás potom ošetřuje a stará se o chod lodi. Jared je skvělý pilot, který nás vytáhne z každého průšvihu. Od doby, co jsme tady vysadili Airwolfa, což jsou přibližně tři pozemské roky, si pamatujeme, si poletujeme vesmírem a necháváme se najímat na různé akce. Většinou nebezpečné, ale dobře placené. Tady Aris na, se s náma setkal na jedné planetě před pár dny a říkal nám, že nás Airwolf bude potřebovat na Neuronu. Tak jsme okamžitě přiletěli sem. Proč si neudal portál na jejich lodi rovnou? Zajímala se Elizabeth. Letí moc rychle a je hodně těžké se trefit. Potřebuju portál buď místo, kam dobře vidím, nebo které je dost velké, jako třeba celá planeta. Jinak bychom mohli zůstat ve vzduchoprázdnu, odpověděli. Kde je teda Airwolf a co s ním je? Ptala se Tora netrpělivě. Nejde se za ním přenést portálem, řekl Ari. Musí být někde mimo dosah a z toho vyplývá, že potřebuje pomoc. Kde ho máme hledat? Ptal se doktor sedící u počítače. Tady, řekl Ari. Tora vyběhla ven z lodi. Mířila přes zamrzlý sníh vzhůru do kopce k puklině ve skále. Lisbeth hned běžela za ní a Ari je v klidu následoval. Torat šel jako poslední. Lisbeth Toru zahledla stát uprostřed poměrně velké kamenné místnosti ve skále. Naproti vchodu byla zničená socha a jinak ani památky po tom, že by tady kdy kdo skutečně přebýval. Znala si Erwolfa dobře? zeptala se ji Lisbeth, dokud tam byli sami. Já ho viděla jenom párkrát a vlastně o něm toho moc nevím. Jsem jeho ochránkyně, řekla Tora naštvaně. Jestli tady byl, tak bychom se měli podívat po stopách, řekla Lisbeth, která hned začala pátrat po prostoru a hledala jakékoliv známky jeho přítomnosti. Stejně nic nenajdeš, řekla Tora a dlouze vydechla. Je to podivín, samotář, k životu prakticky nic nepotřebuje. Potřebuje energii Iris, řekl Ari, když vstoupil dovnitř. Tora vyvrátila oči v sloup. Torad se rozhlédl po prostoru. Naposledy jsme tady byli tehdy, když porazil Raxelajta. Řekl nahlas, až se rozezněla ozvěna a proto svůj hlas stišel. Byl jako poblouzněný, mluvil o tom, že ji konečně našel. My jsme se s ním potkali několikrát, řekla Lisbeth. Při našich cestách jsme měli i společný cíl. Kam ale potom šel, nevím. Mluvil jenom o tom, že má někde nějakou důležitou práci. Nepřetěžuj jejich hlavy, Ozval se v mysli Lisbet Ary. Čím méně toho budou vědět, tím lépe pro ně. Co tě dovedlo k tomu, Ary? začal Turat, myslet si, že je nebo byl právě tady. Nic! odpověděl. Jen je logické, že tady musel být, než někam odešel. Lisbeth procházejíc s prostorem, se ohledla na podlahu. Její pozornost upoutalo zaprášené místo, neboť prach na jiných místech ze záhadného důvodu nebyl. Podívala se na Ariho. Periferně se po ní ohlédl, aby si toho nikdo nevšiml. Lisbeth naznačila třením oka ukazovákem a palcem o sebe. Harry naznačil, aby pokračovala dál a sám se pomalu vydal na její místo. Na čem tak asi mohl pracovat? Zeptala se Lisbeth, aby uboutala pozornost Torata a jeho dcery. To nevím, ocekla Tore. Když jsme tady byli asi před rokem, nenašli jsme ho nikde poblíž. Nevíme nikdo vůbec nic. Ary mezi tím došel na místo, kde předtím stála Lisbeth. Jediným pohledem se ujistil, že chápe, co měla na mysli. Proč jste nás tady vůbec volali? Zeptala se přísným tónem Torat. Nemůžu se přenést tam, kde je Erwolf, ani do jeho blízkosti. Proto bude potřeba za ním cestovat fyzicky, odpověděl Ari. Tak, když jste tak dobrý, tak nás přeneste i z lodí někam blízko, he? Vlila si vztek Loď je na portáli moc velká, řekl Ari, kterého tón obou dřívějších spolucestovatelů Erwolfa přestával bavit. Stejně děláte jenom trapné fušky. Jste jenom žoldáci a jak vidno, moc štěstí a radosti z toho nemáte. Navíc jste si zcela určitě nasekali spoustu nepřátel, takže jste hledaní kde kým. Teď máte konečně před sebou věc, která má smysl a jak vidno, tak vám na tom asi nezáleží. Seberte se a začněte se snažit. Já se začnu snažit hned teď, křikla Tora a rozběhla se proti Arimu. Chtěla mu dát ránu pěstí, ale nepočítala s tím, že Lisbeth bude jako blesk před Arim a její útok zastaví, jako by neměla žádnou sílu. Lisbeth chytila tořinu pěst do dlaně, tak, že i když se snažila Tora vysmeknout, tak s rukou nemohla pohnout. Nikdo nemá takovou sílu, křikla Tora. Co si sakrazač? Jsme Airwolfovi přátelé, odpověděla klidně Lisbeth a pustila ji. Jsme tady stejně jako ty proto, abychom mu pomohli. Jste divný, křikla Tora a utekla z prostoru pryč. Stůj, no tak počkej, volal za ní Torat a snažil se ji dohonit na kluském, zamrzlém sněhu. To bude tedy zážitek, hlesla Lisbeth. Sibern tady byl, promluvil Ari, nehledě na to, co řeší Lisbeth. Museli odejít spolu. Otázkou už jenom je, zda dobrovolně, nebo si Sibern našel něco i na Airwolfa. Na Airwolfa? Zarazila se Lisbeth. Co by tak mohl mít s společného? O Sibernově práci neví nikdo ve vesmíru skoro nic, řekl Ari. Nikdy nemůžeš tušit, co sleduje a kam tím míří. I tak, pokud by jej Sibern s tou křídou začaroval, nebo co on to dělá, tak bychom už Erwolfa nikdy nenašli, čili stejně intuitovi nepomůžeme. Ari luskl prsty, jako to dělá vždycky, když vyvlává portál, ale nic se nestalo. Erwolf je zástupce archetypu, objasnil ji Ari. Toho nemůžeš navrátit ze zdroje jenom tak. A to ani když jsi Sibern. Třeba je někde ve vězení, jestli se to tak dá říct, uvažovala nahlas Lisbeth. I tak to může být, dodal Ary a vydal se směrem k lodi. Už byl nejvyšší čas vyrazit a bude nutné sdělit posádce archy, kam to bude. Na palubě zasihli Torata s doktorem, jak se o něčem tiše baví. Jak zahledli Ariho a Lisbeth a z přicházejícího intuita umlkli. Kam tedy poletíme Airwolfa hledat? Zeptal se Torad se zájmem. Aris se ohledl po Intuitovi, čímž mu bezeslov předal pozornost a rozhodnutí o celé situaci. Za dva dny, 7 hodin, 4 minuty a 12 vteřin, máme přistát v doku na planetě, které, která má na sobě hodně písku, řekl Intuit při pohledu na hodinky. Co je tohle za souřadnice? Zasmal se Torad. Berte ho vážně, Řekl Ari při pohledu na své lehce zanedbané nechty, které pro něj, soudě podle výrazu jeho tváři, byly rozhodně důležitější než celá výprava. Jak se tohle dá brát vážně? Zeptala se Tora netrpělivě. Nemusím vám nic dokazovat, řekl Adrian stoicky klidně. Budete mě chtít poslouchat sami. Kdo jste? Zeptala se doktor vážně. Proč se chováte stejně jako Airwolf? Celé mi to nějak nehraje. Jsou archetypové, odpověděla Lisbeth jsou stejní, jenom každý má jinou dovednost. Arumi portály, intuicná zná dokonale načasování pro všechno okolo sebe. Jsou i další, ale to teď není důležité. Je to často hrozná otrava, ale je lepší je poslouchat, řekla Alex, která přišla za ostatními, protože už se cítila po hydropaminu o mnoho lépe. My jsme trénovaní bojem. Velení na základě logiky, podložených faktů, oponoval to rad. To, že nám někdo řekne čas a že tam bude písek, je co? Věštění z koule nebo... Ari mezi tím prošel k jednomu z displejů na můstku. Prstem jej zcela instinktivně začal ovládat. Tady to máš, ta tvoje fakta, řekl Ari tiše a přitom přísně. Tady je planeta, které říkáte Magrot 2. Je odtud přibližně dva dny cesty, je z na poušti a na ní je základna pro lety vesmírem. Stačí? Ty tak dokonale znáš vesmírnou mapu? Otočil se na intuita pilot Jared. To bych taky chtěl, Sotva poznám na zemské hvězdné obloze velký vůz, řekl Intuit. Prostě vím, kdy a na co je nejvhodnější čas. A když jste tak super chytří, pokračoval ve svém torat, proč máme letět zrovna tam? Jakou stopu máte? Erwolf taky neměl vždycky stopy, řekla Tora, přicházející na svoje místo. Prostě přestaneme mluvit a letíme. Stejně nic lepšího nemáme. Líbí se mi, řekla Alex tiše Intuitovi. Dobře, řekl Ari, svižně a hlasitě. Vy leďte na, Magr na Magro, 2 a my s Lisbeth budeme hledat svou cestou. Až tam budete, vyčkejte na nás, abychom se potkali. Máme dva dny a 17 hodin pozemského času. To by nám mělo stačit. Vy tu nebudete s námi? Zeptala se Alex. Ne, řekl Ari tak samozřejmě, jako by to mělo být už dávno všem jasné. Šťastnou cestu, řekla Lisbeth, když už Ari vycházel do portálu vedoucího někam do zalesněné krajiny a ona šla za ním. No to jsou zase věci, Sedlo si do svého kapitánského křesla Torad. Tak tedy, poleťme na Magrod. Podle všeho je to neutrální planeta. Cesta by měla být klidná. Jestli jste ještě nikdy neletěli vesmírem, doporučuji se pohodlně usadit na místa tady vzadu, ukázal doktor. První let bude prostě zvláštní. Nejde se na to nijak připravit. I Airwolfovi z toho zpočátku nebývalo dobře. Jsem nervózní řekla Alex tiše intuitovi. Na tohle nejsem připravená. Stačí ti vydržet první dvě minuty a sedm vteřin, řekl jí milá Adrian. Potom už budeš v pořádku. Ty jsi v pohodě? Ptala se Alex, aby udržovala konverzaci, která jí byla příjemná. Jsem, odpověděl intuit. Jsem vesmírná bytost a už jsem toho zažil docela dost. Cestování vesmírem šnečí rychlostí je pro mě jako pro tebe třeba procházka s Frederikem za sluného rána. Aha, hlesla Alex. Snad se má dobře, chybí mi už teď. Má se skvěle. Je to nejlepší pes na světě. Ujistili Intuit. Paní Dosnova ho miluje nade všechno a skvěle se o něj postará. První dvě minuty byly skutečně nejhorší. Ledové vrcholky hor na Neuronu se vzdálily takovou rychlostí, až se Alex dostala hrůzou závrať a malem omdlela. Funkce má v normálu, řekl doktor, když sledoval, jak, se cestováním, jak s cestováním Alex zápasí. První šok je nejhorší, potom už to bude dobré. Další hydropamin teď nepomůže. Tohle si musí srovnat v hlavě. Díky, zvládne to. Ozval se intuit mírně. Chytil Alex kolem ramen a tiše šeptal. Když se rozhlédneš okolo, sebe za sedm vteřin, uvidíš tu největší krásu, jakou si kdy mohla spatřit. Jo, hlesla třesoucí se Alex. Jo, Přitakal intuit. Jsme na cestě na Magrot 2 řekl Jared. Budeme tam přibližně za dva dny. Do té doby se zabavte, jak budete chtít, řekl Torat nezúčastněně. Ang mají malou tělocvičnu, abyste byli fit a jídla je tu dost. Není to zrovna italská pizza, ale zvyknete si. Alex otevřela oči. Cítila, jak se v ní něco změnilo. Pohled na nekonečně klidný vesmír na ní působil tak příjemně, až tomu nemohla uvěřit. Navíc skrze okna archy viděli malou mlhovinu zářící nádhernými barvami. Kapitáne, řekl Intuit při pohledu na hodiny. Měl byste vědět, že za 7 hodin a tři minuty budete mít poplach a bude to nepříjemné. Od Airwolfa jsme zvyklí na kdeco, má v rukou. A za ty roky bez něj ještě navíc. Díky za poradíme si. Jestli nebudete dbát mé rady, zemřete, řekl vážně Intuit. To má v rukou a zasmál se. To mi v životě řeklo už hodně bytostí. Dodal a odešel pryč. Váš život? Vaše volba, pronesl Intuit. Takhle s tátou nemluvte, řekla tiše, přesto důrazně Tora. Jste tady jenom proto, že znáte Ervolfa. Za dvě vteřiny tě bude volet hlava, řekl Intuit. Co? Otočila se na něj Tora. Au! Praštila se o rám dveří, když se ohlížela po Intuitovi. Ten jenom pokrčil rameny. To byla náhoda, vstekla se. Tak schválně, co dalšího se stane? Ha? Nemusím nikomu nic dokazovat, řekl Intuit vážně. Ale jelikož jsme s Alex vydaní na milost vašim dovednostem, snažte se trochu. Tora zakroutila hlavou a odešla ze dveří. Příště nechej diplomacii na mě. Obrátila se na něj tiše Alex. Příště nebude diplomacie vůbec potřeba, řekla Intuit. Budu rádi poslouchat, co jim řeknu. Alex se zasmála. Zatřepala hlavou a zvedla se. Šla si prohlédnout loď, protože cestování vesmírem ji už netínilo žádné potíže. Pěkné místo, Zhodnotil Ary, když se blížili k dřevěnému domku na kraji lesa. Ten písek v botách už nebyl tak zábavný, zabručil Sibern, jež se objevil ve dveřích. <coughs> Vypadáš unaveně, co se děje? Ptala se starostlivě Lisbeth. O, to prudké slunce, dodal Ary. To slunce. Ano, souhlasil Sibern. Odpovíš mi? Nedala se Lisbeth, když se na Siberna přišla podívat zblízka. Vypadáš vyčerpaný, odpočíváš někdy? Nikdy, odpověděl tiše. Kdy jsi naposledy viděl Erwolfa? zeptal se Ari. Křída na zemi v jeho jeskyni, pomalu řekl si Bern. Vy používáte gregoriánský kalendář? Ano, souhlasila Lisbeth. Jak to souvisí? Kdybych ti řekl, že jsou to tři sextoparseky Algeonu, asi nebudeš vědět, co ti myslím, pronesl si Bern bez snahy působit mile. Ne, zasmála se na něj jako malá holka. Je to sedm pozemských dní, řekl, když se nepatrně teatrálnímu vystupu Lisbeth zasmál. O čem jste mluvili? zeptala se Ari. Ari, ty tady nejsi ten, kdo by si mohl dovolit dělat výslech, přitvrdil si Bern. Buď mi řekni, co je záměrem tvého dotazování, nebo rovnou odejdi a neruš mi od práce. Ztratil se! vyhrkla Lisbet, kterou potenciální chladná diskuze nezajímala. Ari k němu nemůže udělat portál, takže je někde. No nevíme kde a. Nestihla Lisbeth pokračovat, zaslechla ve své mysli hlas Ariho, jak ji důrazně varuje, aby o intuitovi neříkala ani slovo. A? zeptal se si Bern, A máme o ní obavu. Dopověděla pravdu, protože dobře věděla, že si, je jakékoliv, jeho, že si jakékoliv tvrzení může Sibern Bern okamžitě ověřit pomocí díky, díky pravdy. Nauč se být trochu jako Lisbeth, řekl si Bern při pohledu na Ariho. Ten se ani nepohnul, aby dal najevo jasně svůj postoj. Pomůžeš nám? Požádala Lisbeth. Hledal Iris, řekl si Bern. Bavili jsme se o přenášení energie mezi sférami bytí zachytil její vibrace a vydal se jí hledat. Neumí cestovat, řekl Ari. Ale já ano, dodal si Bern. Jak tě vlastně umí přivolat? Zeptala se zvědavá Lisbeth. Nakreslí symbol, odpověděl jí a křídou do vzduchu nakreslil něco připomínající padající javorový list. Čím? Zajímala se dál. Taková je pořád? Zeptala se unaveně si Bern Ariho. Pořád, dodal Ari. Kromě osmi hodin spánku každý den. Čímkoliv, odpověděl si Bern Lisbeth. A teď musím jít. Kam si ho vzal? Zeptala se Ari vážně. Na horizont. Odpověděl Sibern a průchodem, který bleskově namaloval křídou, prošel do potemnělého světa. Proč mám poslední dobou pocit, že jste všichni tak strašně nekomunikativní? Zeptala se Lisbeth, jen co odešel. Ponechám tě tvým úvahám, řekl Ari a vyvolal portál. Kapitáne, ozval se Jared. Blíží se k nám tři lodě. Ozbrojené. Co jsou zač? Zeptal se Torad, vytržený z hlubokého zamyšlení. Vypadá to na lodě patřící k Sizamovi, odpověděl doktor. Ten kšeft jsme prostě neměli brát. Hlesl pro sebe Torad. Boť do 41 vteřin začnete utíkat a stihnete zmizet, nebo budete za 6 minut čelit poslednímu problému svého života, kapitáne. Obrátil se na něj přísně intuit. Jsi jako duch, ulevil si Torat. Kdy se tady stihl zjevit? 35 vteřin, Torate, upozornil Intuit při pohledu na hodinky, což dělat nemusel, protože čas v něm přesně říkal, kolik ho zbývá. Před křizamem utíkat nebudeme, nemá to smysl. Několik dní cesty tam i zpět ovládá prostě všechno, řekl Torat rázně. Kde je on, tam je vládcem, nemáme šanci. Máte mě, řekl Intuit a já vím, že šancí máte přesně 6, a když je využijeme ve správném pořadí, nikomu se nic nestane, 12 vteřin. Už dost okřikla intuitatora Táta víc co dělá. Dejte si už poko, pohov s tím časem. Pět, čtyři, odpočítával Intuit. Posílají nám signál, řekl doktor. Dejte mi to na datalet, Rozhodl se to rad. Na druhé straně se ukázala nevzhledná tvář s černýma velkýma očima. Pleť měla šupinatou a leskle fialovou. Ksizame, řekl to rad vážně, čemu vděčím za tvou pozornost. Na Eho A5 si udělal chybu, teď přijmeš trest. Ozval se hlas přeložený digitálním překladačem, aby mu bylo rozumět. Vždycky se můžeme domluvit, hledal smířlivější cestu Torad. Alex, která přišla až teď, si všimla, že se Torad potí a nepatrně se mu zatřásl hlas. Za roky u výslechu poznala každou chybu v obhajobě, která povede za mříže a kapitán Archy byl rozhodně vinen v plném rozsahu. Obchodoval si s nepřítelem. Tady je trest zničení lodi, jiná domluva neexistuje. Ozval se překlad k sezomových slov. Torat na vteřinu pohledl na Intuita. V očích se mu zračilo strach a obava. Bylo zřejmé, že tři lodě, které jsou k ním už hodně blízko, jsou dokonalým nástrojem destrukce a ani výjimečná rychlost Archy jim nepomůže. Jerede, plný výkon vpřed za 10 vteřin, řekl rozhodně Intuit, když, vyra... když vyrazil k pilotovi. To je moje loď, tady velím já, řekl Torad. Já se převtělím, ale Alex ne. A jejím životem si zahrávat nebudeš, vykřikl Intuit tak hlasitě, hlasitě, že kapitán na chvíli ztratil slova. Dva, jedna, Jared přidal maximální výkon a vyrazil ku předu. Takže první salva zničujících útoků minula Archou jenom velmi těsně. Angu, za 17 vteřin budeš střílet po té lodi vlevo, řekl Intuit. Připrav se, ty, Toro, nastav za 7 vteřin štíty na levou stranu a hned potom na pravou za 9. Doktore, navigujte loď na nejbližší planetu. Toro, ty štíty teď a za 2, jedna teď! Archa se zatřásla, nejdříve zleva a potom zprava. Jak předpověděl Intuit? Útok ustála by bez větších potíží. Jerede pokračoval ve své práci Intuit. Až řeknu teď. Strhni lot prudce doleva, hned na to nahoru a za další dvě vteřiny prudce dolů. Angu, střílej pod křídlo za dva, jedna, teď, Jerede, teď, držte se. Výbuchy trhavých raket je míjel jenom těsně a Archa si zatím vedla dobře. Angu, připrav se na střelbu na prostřední loď, mír k zádi, tam teď nemají štíty. Uděláš to za 17 vteřin. Toro, štíty, všechny vlevo teď a vpravo teď. Pokračoval ve své naprosto koncentrované práci Intuit. Zatím vše skvěle vycházelo. Jared soustředěně pokračoval v úniku. Tora pracovala se štíty s maximální pozorností a doktor kontroloval stav archy. Za minutu dostaneme zásah, který nedokážeme nijak blokovat, řekl Intuit vážně. Už bereme dost blízko planety, abychom se skryli v oblacích a nouzově přistáli. Potom si připravte na boj na zemi. Archa nebude schopná létat. Cože? Vyhrkl paralizovaný Torad. Jak nebude létat? Jared, prudce dolů a obrátka vlevo za tři, dva, jedna. Pokračoval ve svém intuit. Angu, palba na záď, teď, Toro, štíty na střed. Sejmul se mi, vykřikl nabuzený Ang. Co dál, ty chytrej s hodinkama? Nesejmul, opravil ho intuit, jenom zdržel. Teď už je jedno, co uděláš. Toro, drž štíty na spodní straně, až Jared za sedm vteřin poletí prudce dolů. Alex, pevně se drž, přistání bude hodně prudké a tvrdé. Torate, připravte si zbraně a za 20 vteřin se něco, něčeho pevně držte. Dopad potom proběhne za 2 minuty a 7 vteřin. V tu chvíli se všichni musíte něčeho pevně držet. Z můstku zůstane, na můstku zůstane jenom Jared, který udělá vše pro rozumné přistání. Do práce! Teď! Celá posádka se jela plnit instrukce Intuita. Nebylo pochyb o tom, že vše, co říká, má nějaký smysl a funguje to. Bylo jim jasné, že nebýt jeho hrad, už by byla archa na prach i s nimi. Zásah přijde za 7 vteřin řekl Intuit, když se blížil čas. Nebude se zdát hrozný, ale vyřadí část rysek. Ozvala se rána a archa se zatřásla. Všichni se drželi, aby náraz ustáli. Nebylo to skutečně tak hrozný, podíval se Jiret. už jsme zažili mnohem horší. Měl pravdu, řekl doktor. Část trysek je vyřazená. Neudržíme rychlost. Takhle nás doženou během chvilky. Jerede, střem hlav na tu planetu pod námi, řekl Intuit. A připravte si už ty zbraně. Za minutu a deset vteřin přijde nouzové přistání, musíme být připravení. Tora s Angem okamžitě běželi do zbrojnice, nabrat co nejvíc zbraní. Doktore, řekl Intuit tiše, aby jej slyšel jenom on. Vy nebojujte. Zůstaňte v lodi. Jerede, ty zůstaneš u vstupu do lodi. Dál ani krok. Dobře, hlesli oba dva. Tady jsou zbraně, křikla Tora, když podávala otci jeho nebezpečně vyhlížející zbraň. Sama si vzala zbraň připomínající samopal a Ang svůj obrovský kanon. Jared dostal něco jako lehký samopal. Já mám svůj gerty. ozvala se Alex, bojující s nervozitou, že hned její první let bude ukončen nouzovým přistáním. Tohle ti tady nepomůže. Kulky. Uh, co jsem se ztratil? Tohle ti tady nepomůže. Kulky neprorazí její štíty, obrátila se na ní Tora. tohle. Alex dostala do ruky o něco větší pistole, než byla Gerty. Byla však v ruce lehká a příjemně se držela. Kolik to má nábojů? Ptala se Alex, když už je Intuit svolával, aby se pevně drželi a byli mimo můstek. Přes tisíc, řekla Tora a zmizela v chodbě, aby se připravila na dopad a následující bitvu. Jakmile bude archa na zemi, řekla Intuit nahlas, hlas, aby jej všichni slyšeli. Napočítejte do sedmi a opuštěte loď. Vezmi si vysílačku. Ozval se hlas Torata z reproduktoru. Uslyšíme se, až to začne. Alex při se na zdi, kde se s intuitem chytili pevně vlížejícího madla, našla vysílačky do uší. Sama si jednu vzala a druhou podala Adrianovi. Potom ho políbila. Tři, dva, jedna, počítala polohlasně Adrian, než nastal tvrdý náraz. Jared se snažil dělat všechno proto, aby loď nechal klouzat po písku tak, aby došlo k co nejmenšímu poškození a náraz nebyl tak těžký. I přes velmi dobrý pokus měla pořád archa velkou rychlost, což znamenalo pro každého na palubě bolest v kloubech a svalech. Nikoliv však ochromující či znamenající zranění. Archa se po chvíli uklidnila, jak doklouzala po písku, po přídi a zarila se do země. Všichni na živu, ptala se to rad. Jo, ano. Všichni souhlasili. Tři, dva, jedna. Počítal hlas Intuit. Běžte. Co mám dělat já? Zeptala se Alex. Mám jim pomoct? Pro tebe je ještě čas, Řekl jí mírně. Jenom budeš chránit Toru, jak se bude snažit zachránit otce. Aha, takže on skutečně zemře? Poslech, eh, povzdechla si Alex tiše. Za tři minuty a sedm vteřin dostane zásah, souhlasil Adrian. Já tam půjdu kdy? zeptala se. Za tři minuty a dvanáct vteřin. Půjdeš podél lodi vlevo a budeš střílet po všech, kdo budou mířit na Toru. Dobře, hlesla. A ty? Intuit poklepal na nohu, kam schytal zásah před pár lety ve skladu. Já vím, řekla a pohladila ho po tváři. Zůstaň tady. Přistávají. Co teď? Ptala se Tora do vysílačky. Za sedm vteřin vylaze první z nich, za deset vteřin začněte střílet po všem, co se hýbe u lodi nejvíce vlevo. Torate, ty střílej po lodi nejvíce vpravo. Loď uprostřed vám zatím nebude činit potíže. Jdeme na to! s odlohnláním vykřikla Tora, když se začaly ozývat výstřely a výbuchy jak ve vysílačce, tak za okny a pláštěmi lodě Archy. Tora s Angem si s přesilou uměli běžně poradě si uměli běžně poradit. Trefit dva k sizamovi ozbrojenci byla hračka a zahnat další dovnitř pro ně nepředstavovalo žádnou výzvu. Turat měl dost zkušeností na to, aby dokázal sám způsobit pohromu, která odradí nepřátele od výstupu z lodi. Jeden dobře mířený granát a střelba mu dali dostatek času. Prostřední loď se zvedá, hlásil do vysílačky Jared. Turate, udrží ještě 12 vteřin na zemi, řekl Intuit. Angu, hodně co pod loď vpravo za 4 vteřiny. Ozvali se tři výbuchy. Prostřední loď, jejíž vzhlednutí by Intuit viděl skrze jedno z oken archy se nekonalo, takže to rad uspěl. Vybíhají z lodi se štítem, jestli se dostanou do formace. Až řeknu teď, rozběhni se, jako bys chtěla utéct. Schovej se za nejbližší skálu, odtud budeš mít dobrý výhled. Skočil do řeči intuitoře. Tohle nemá s taktikou boje vůbec nic společného, zlobila se Tora. Právě proto, řekla pevně Alex, někdy je nejlepší taktika, ne-taktika. Dál se ozývali rány a výbuchy. Si za mojí bojovníci to měli těžké a pořád se nemohli dostat blíž. Navíc Tora začala střílet z výhodné pozice, takže se museli rozdělit, což byla šance pro drtivé střelce Torata a Anga. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Počítal tiše Intuit, když se do vysílačky ozval výkřik a těžké sípání. Tati! Vykřikla Tora. Tati, jdu za tebou! Nechoď, ne! Hekal Torat. Alex, teď! Řekl Intuit. Tora se rozběhla skrze bitevní pole. Nejdříve tím své nepřátele překvapila. Nemohli uvěřit, že by někdo běžel dokonce i bez obrané palby skrze otevřené bitevní pole. Do toho je začala svou střelbou rušit Alex, takže se mohli opět stáhnout a skrýt. Nebylo jim jasné, odkud po nich jdou další útoky. Za deset vteřin přijde něco, řekl intuit vážně. Nevím co, ale to nás z toho dostane. To je mi teda povel zahučel Ang, který kryl Toru a sám sebe před střelbou k sizamových bojovníků. Čtyři, tři, dva, jedna, počítal Intuit na hlas. V tom se ozvalo skřípění kovu a praskání všemožných drátů, materiálů, naplněné, doplněné ohlasitý výkřik. Do vzduchu se vzneslo křídlo archy. Dopadlo deset kroků před pozici, kde byl Torad a kam právě dobíhala Tora. Co to má být? ptal se zaskočený Jared. Lisbeth, ozval se hlas Alex, to je Lisbeth a Ari. Za křídlem stála vytočená Lisbeth, kterou pulzovala síla Liry podobně jako ve chvíli, kdy chránila život Glis a Vidory. Lisbeth se rozpřáhla nohou, kopla do křídla, které chvíli sloužila jako štít před další střelbou. Narazila do jedné z lodí a po cestě smetla útočící jednotky k sezama. V tom se před ní objevil portál, který každý další výstřel zvedl a zavedl na neobydlenou skalnatou planetu. Lisbeth vytáhla svou pistoli, která díky liře dostala desetinásobnou sílu. Každý jeden výstřel dělal do lodík si za madíry, jako by střílela těžkým kulometrem do okén. Už je konec, řekla Intuit. Za třináct steřin odletí pryč. Intuit už čekal u dveří, aby podal doktorovi nástroje potřebné k zastavení krvácení z těla. Tati, křičela Tora, tati neumírej! Nech mě mu pomoct, zlobil se doktor Kury, který kvůli hysterické toře nemohl pořádně ke kapitánovi, aby udělal vše pro záchranu jeho života. Pojď vedle, řekla Lisbeth mírně. Chytila ji za ruku a svou obrovskou silou ji doslova vyvlekla z ošetřovny. Tora se pořád vzpouzela, bojovala a chtěla zpět za otcem. Arina Lisbeth kývl, aby to dopustila. Lusknutím prstů dal portál, kterým vpadla do jiného světa na místo ošetřovny. Šel z Lisbeth hned za ní. Alex přiběhla za intuitem. Podívala se na Toratův stav a zakroutila hlavou. Bylo jí jasné, že tohle ani silný chlap jako Torat nemůže zvládnout dlouho. Co jste mi to udělali? Křičela Tora na Ariho a Kde to jsem? Chci za ním. Teď necháš doktora pracovat, řekla Lisbet pevně. Ale co když umře? Musím tam být s ním? Pokračovala ve svém Tora. Ano, řekl Ari přísně. Zemře. Protože se proto rozhodl sám, neuposlechnutím intuita. Ale to jsme ještě nevěděli, že to s tím časem myslí vážně. Propadala zoufalství Tora a svezla se k zemi tak rychle, že ji Lisbet sotva stihla zachytit. Lisbet Toru oběla a hladila po vlasech. Mladá, udatná žena plakala, nekontrolovaně se třepala a sotva dýchala. Umíte to tolik, Prom pomocte mu, prosím, sípala zničená Tora. To už nejde, řekla Lisbet tiše, už je pozdě. Kdyby existovala nějaká cesta, Ari nebo Intuit už by to udělali. Co bez něj budu dělat, opakovala dokola tora. Příteli, vypadá to špatně, nebudu tě lhát, řekl ti, že doktor, když se snažil za každou cenu zachránit to ratu v život. Je zasaženo příliš mnoho orgánů, abych s tím teď a tady dokázal něco udělat. Žil jsem spoustu životů, které jsem vůbec neměl dostat, řekl to pod vlivem látek tlumících bolest, takže aspoň dokázal mluvit. Nejste hlupáci, poradíte si. Jenom moje Tora tady zůstane úplně sama. Doktor neodpověděl. Předstíral, že se snaží zastavit krvácení a vymyslet, jak jinak by dokázal kapitánovi pomoct. Angu, hlesl vysílený Torat. Postaráš se o ní? Nejsem asi vyhra v loterii. Ošel se Ang. To ona by se měla postarat o mě. Torat zdusil další nával příšerné bolesti. Do otevřel oči a stěžka dýchal. Nechci, aby můj konec byl nějaký drama, jasný? Vypravil za sebe. Prostě odejdu. Žádná romantická hudba ani velký proslavy. Všechno, co jsem v životě udělal, stačí. Tati! Přiřítila se schodby Tora, kterou jsem Ari společně s Lisbet konečně přenesli. Minuta 15. Špitl Intuit, když prošel okolo Ariho. Lisbet se drále slzy do očí. Neznala ho, byl jí cizí, přesto jí přišlo škoda, že zemře. A nejvíc jí bylo líto Tory, která sice uměla být herníkou, avšak pořád byla tatínková princezna a spoustu z těch věcí, které kdy udělala a dokázala, Dělala právě kvůli němu Setkám se s mámou. Hlesl Torat a po tváři mu sklouzla slze. Dá mi za tebe pusu. Tati! Znovu u sedavy plakala Tora. Co tady bez tebe budu dělat? Torad se z posledních sil podíval. Zvedl ruku a pohladil po tváři. Naposledy vydechl. Budeš si muset najít svou cestu. Už jenom zašeptal, ruka musila z její tváře a celé tělo povolilo. Doktor se podíval na hodiny. Dlouze vydechl a rukou si musel zakrýt tvář, aby zastavil proucels. Svezl se podél stěny na zem a brýle odložil vedle sebe. Tora už plakala. Angstrnule nazíral, jako kdyby ho vytesali z kamene. Jared tam vůbec nebyl, Neunesl by takový pohled a se svými emocemi se musel jít popravdu straní. Ztratil matku, otce našel v Toratovi a teď přišel i o něj. Byl stejný sirotek jako Tora. Pojící prvek celé archy odešel. Neměli bychom odtud vypadnout, zeptala se Alex tiše, když stále vedle Adriana a jeho Alizbet. Máme dost času, řekl Adrian při pohledu na hodinky. Vědí, že to rad je mrtev a protože jim o nic jiného nešlo, nechají nás už na pokoji. Dobře, uklidnila se Alex. Co teď? Archa je zničená. Už s ní asi nikam neodletíme, ha? O to se postarám, řekl Ari. Nejdříve ale potřebujeme najít Ervolfa. S tou mladou nikdo jiný nepohne, takže do té doby bude docela nepoužitelná. Vím, že to myslíš hezky a jenom nemůžeš najít správná slova, řekla Lisbeth Mile. Má pravdu, řekl Adrian, s Torou teď nebude řeč. Musíme jí dát čas se z toho probrat, pohřbit Torata a pak půjdeme dál. Budou vůbec chtít pokračovat? Bude to pro ně mít nějaký smysl? zeptala se Alex. Bez sebe vzájemně jsou ztracení, musí najít nový cíl, který je spojí, řekl Ari. A ta holka se musí stát jejich kapitánem. Torata pochovali mezi Dunami s Archou. Všem bylo jasné, že tuhle loď už nikdo nikdy nedá do pohybu a ani by neměl. Milovali ho a jednomu vedle druhého bylo jasné, že by jim právě Archa připomínala statného muže nejvíc ze všeho. Co teď s námi bude? Zeptala se doktor Ariho, kterého všechno to smutnění a loučení nebavilo. Co budete chtít? Řekl chladně. Vesmír je vám malý? Víte, jak to myslím. Hlesl zničený doktor. Máme nějaké pulzní články, ale nic moc slušného za to nenakoupíme, abychom mohli cestovat vesmírem někam dál. A hlavně, nevíme kam. Hledáte Erwolfa, řekla Desbet. Tak ho najdeme. Bude to společný cíl. Vždyť je to stejně. Všechno jedno, hlesla Tora. Ne, řekla Ari. Nebudu vám dávat motivační proslovy ani vám vysvětlovat, že život jde dál a bla bla bla. Tady ten portál vede na místo, které znáte, a každý tam najdete uplatnění. Je to jedna z těch planet s hromadou lodí a překupníků. Tenhle druhý portál vede na cestu za Airwolfem. Bude to náročné, budete možná bojovat o život, možná ho dokonce ani nenajdete. Lisbet se podívala na Ariho. Zdálo se jí, že zase hrají jednu ze z těch svých her. Kdyby se ptala, proč je tak potřebujeme, tak bez ní Erwolf nemá, tak bez ní nemáme Airwolfa šanci najít. Uslyšel jeho hlas, uslyšela jeho hlas ve své hlavě. A teď na mě přestaň zírat, aby neměli divný pocit, že něco tajíme. Lisbet se pomalu nenápadně odvrátila od Ariho směrem k Angovi, který se ujal slova. Já teda nejsem zrovna, zrovna myslitel všech hlav a tak, řekl statný chlap. Ale co mám sakra dělat jinýho než jít dál? Tu mám zase nějaký, do, za nějaký drobáky někdy dělat ve skladu s ramanakama nebo být ochránka nějaký slečinky. Jak může někdo říct myslitel všech hlav a myslet to vážně? Ulevila si Tora a praštěla Anga slabě do ramene. To bylo jako všechno? Vysmál se jí. Slítal druhou, podstatně tvrdší ránu. I tak se zasmál a chytil Tor kolem ramen, aby jí k sobě přitiskl. Já končím, Řekl Jeret. Už toho bylo na mě moc. Chtěl jsem lítat vesmírem sem a tam, to se mi splnilo. A není to tak pěkný, jak jsem si dřív myslel. Je to nudný a potom najednou děsivý a potom zase nudný. Najdu si radši něco klidnějšího, budu rád, že jsem rád. To mě zklamal, řekla Tora vážně. Jo, hlasl Jeret. Mě zatím zklamal celý život, takže je mi to úplně jedno. Už jsem starý, řekl doktor. Na zemi by mi skoro začali platit penzi. Už jsem viděl zažil až až. Vím o pár místech, kde mi dají okamžitě klidnou práci a budu se mít na podzim života dobře. Souhlasím s Jaredem. Už toho bylo tak akorát dost. Takže tohle je konec? Zeptala, zalapala podechu a znovu začala plakat Tora. Tu nás držel pokupě fakt jenom táta? Ano, dítě, řekl doktor smutně. Celou dobu to byl tvůj táta. Ari? aby uspíšil nudnou a zbytečně rozvleklou situaci, tedy aspoň z jeho pohledu, otevřel dva portály. Normální život, řekl a ukázal na jeden z nich. A ten druhý na cestu za Airwolfem. Jared bez váhání a bez jediného pohledu na ostatní prošel portálem do světa znamenající relativní bezpečí a klid. Doktor objal Toru a Anga poplácal po rameni. Vyrostla z tebe silná žena, tak s tím něco udělej, řekl jí a prošel portálem za Jaredem. Tora za nimi zírala jako opařená. Nevěřila svým očím, že oba prostě odešli, že dokázali potom všem odejít někam jinam. Jestli jste měli s Erwolfem, s Erwolfem pocit, že svět byl podivný, řekla Alex, tak to jste ještě nepoznali tyhle dva. Co sebou budeme potřebovat? Napadlo se zeptat Toru. Cokoliv, co ti dá aspoň trochu pocit bezpečí, dodala Lisbeth. Tora si sáhla za pás, kde měla svou pistoli a lehký kulomet. Ang si do ruky vzal svůj kanon, který nechal opřený o torzo archy. Ari prošel portálem jako první. Za ním Intuic Alex. Lisbeth se dívala na dvojici lidí, kteří se snažili vypořádat s pocity ztráty a novou výzvou, od níž vůbec netuší, co je jejím obsahem. Bude to už jenom divnější, řekla jim, když je popostrčila do portálu, který je zavedl do tajemného světa s blikajícími světly. Tak... Minule jsem vám slíbil, že při přivoláme do tohoto příběhu někoho, koho možná už jste nečekali, že se tady znova objeví, tak možná jste měli správný typ, možná ne, možná vás napadla posádka lodi Archa, možná ne. Já jsem v jednom z nějakých předchozích videí úplně kdysi, kdysi vám říkal, nebo možná při nějakém živém videu, které jsme společně měli. Při nějakém streamu, že jsem jednu z postav, která není úplně tak super významná, ale známe ji dobře, tak jsem nechal umřít. Tak to bylo právě Torad, takže to byla tahle chvíle. A moc mě zajímá, jak na vás vlastně celá tahle epizoda zapůsobila, jak na vás zapůsobilo to, co jste teď slyšeli, to, kam ten příběh směřuje, to, co se tady děje. A uh, každý váš komentář mám hrozně rád, takže určitě napište komentář, rozepište se klidně trochu o tom, jak jste vnímali to rata, jestli vám to líto nebo vám to není líto, jaký, jaký k němu máte vztah, jaký máte vztah k posádce archy, archy jak na vás vlastně zapůsobilo, že se teď rozpadla, že teď ta posádka skončila a jde dál jenom Anga, uh, Ang Storou, společně s Intuitem Alex, Arim a Lisbeth. To všechno mě zajímá, napište mi to do komentářů, já se na vás těším u dalšího pokračování. Náš další díl, třetí epizoda sedmé série se bude jmenovat Nový domov. A můžu vám opět slíbit, že to bude opět velmi akční, protože tahle série je celá, je neskutečně akční a je to jen obrovská jízda a v tom budeme rozhodně pokračovat, takže nečekejte žádné sedánky u čaje a dlouhé proslovy při pohledu na klidné hvězdy. To se tady úplně nekoná. Já se na vás těším zase příště moc u dalšího pokračování a zatím se mějte skvěle. Dejte určitě like, moc to pomáhá, komentář na ten se těším a zatím se těším na další čtení. Ciao.